Takže teďka vstupujeme do hlavního sálu, tady v kulturáku, no a tady už, tady je prezentace. A Ruše, už no. Tady na kraji máme paní Jiderku. Dobrý den. Dobrý den. Takže to je vinařka číslo jedna, jo? No, jo, je to vinařství. No, není to paní Jurinová. Ale je to vinařství, jo? Je to vinařství od paní Jurinové. Zatím slečna. Tak co mě nabídnete? Co si dáte? Já zatím nemůžu, já zatím pracuju, ale určitě dojdu o koštovat. Imodrin Slováčku. Dobrý den, červený, my jsme v novým, my jsme nové. Já jsem bral zelený a šedý. Já vám to pak vysvětlím. Já nejsem ti červený. Jako... Ne, my nejsme komunisti. A teďka pojďme dál, takže tento druhý vinař, to je pan... Tady máme pan Bunža? Ne, to je pan Žurek. Pane Žurek, a proč tam má hen cedulu? Pan Bunža je vedle. My jsme skromní, my pod reklamy. Takže vy jste, pane Žurek, vy jste z kama? Ze Žadovic. Ze Žeravic. Tady 2 kilometry vedle dědinka. 4. Takže čím se můžete pochválit? Všechny. Ne, tak jaké máte? Máte nějaké tady skvělé víno? Máme nějakou, co se skvělé víno, tak spíš ty Neronety, jo? Neronety. Ukažte, já tam to nevidím, takže... Takže děkuju. Děkuju zatím, nech se daří. A třetím vinařem je tady pan Bunža. Pane Bunža, dobrý den. Pan Bunža je ze Břenca, je to známý vinař, kterého vy najdete u silnice, když jedeme směrem od Veselí, že? Tak po pravé straně vás tam vidíme, máte cedulu pěknou. Mě u silnice nenajde, to jsou vždycky ti ohráli u silnice. A máte tam, ale myslím... Ano, bydlíme tam. Jasné, že sklep tam nemáte. Tak jak dneska? Jak se cítíte tady? No tak jak se cítíme, škoda to počasí, že začalo jen popršet. Ale lidi dojdu, už to máte tam, je to plné, takže lidi tady bude hodně. No, nebude. Myslíte, že ne, ale já myslím, že bude. Věřte, že bude. Takže děkuju. Dobrý den. Dobrý den, pána, vy pojďte. A tady je vina, tady je. Dobrý den. Dobrý den. Pan Zdvořáček. Pan Voráček? Je to krásný prostředí, skalák. To jsem o tom slyšel. Ohromný sklep. To jsem prostě o něj slyšel. Na prezentace. Takže do sklepa nás nalákajte. Kde ho máte ten skalák přesně? Kde leží? Mezi Ježovýma skalku. Krásné prostředí, tiché. Mluvte nahlas, aby vás bylo slyšet. Krásné prostředí mezi Ježovýma skalku. A je tam pro kolik míst tam vleze? 150 míst tam vleze. A jste schopný i cymbálovku zajistit, jo? Zajistíme cymbálku, ubytování, všecko. 60 lůžek dneska mám k dispozici. Takže určitě dojďte a budete potěšení. Tak děkuju. Toto je jeho paní. A tady je dobrý den, tady je známá firma nějaká. Je, takže kde se teďka nacházám? Vino Moravíkom. Vino Moravíkom, já to vidím, a je to lepší, když to řeknete. Vy jste majitelé, nebo vy jste... Kolega majitel, tam je majitel. Takže co nám nabídnete, jak jste, kde sídlíte? Ve Břenci. Naši specialitou Riesling Grýnský, máme tady Břenckého Patriota, výborný muškát moravský. A myslíte, že dneska bude návštěvnost? Já teda myslím, že bude, i když popršelo, tak lidi by měli dojít. Tak doufejme, ne? Tak nech se vám daří. Tak. Dobrý den, tady je pan Kolaja. Ne. Nebo není? Není pan Kolaja. Ale tady vidím nějakou vinné sklepy u Kolajů. Ano, my ho zastupujeme. Vy jste zastupitelé. A z kam jste, prosím vás teda, se prozraďte. Ze Žeravic, u Kyjova. Vy tam máte krála klobáskového, víte o tom, že Peťa navrátil? Teďka byl tady. Tak co mě nabídnete dobrého? Čím mě můžete jako horňáka pohostit? Jakým vínkem dobrým? No, jaké máte? Máme tady dobré, najbolší. Jo. Já si ho dám, až skončím to kamerování, protože by se mi třásla ruka. Děkuju zatím. Chcete ještě něco říct? Máte ještě nějakou nabídku, aby došli lidi? Máte sklepek otevřít i kdy? V letě. Je na naší stránka, je telefonní číslo. Tak. A je možno kdykoliv kontaktovat pana Kolaje. A pana Kolaje.
Ano, takže děkuju.